Perun lidi, zdraví vás Michael a vítám vás po delší době u dalšího videa ze hry Minecraft a z mapy pod vodou od Nakashiho. Šup, do hlavního pohledu. Ano, vidíte přesně obsah mojí hlavy, temno. Dvě černé oči a vylámaný zuby. Tak já jdu ven. A v dnešním díle, nevím jak to bude dlouhý popravdě, já prvně začnu s tím, co jsem tady zatím udělal, co... Nebylo žádný video a potom se vrátíme na takovou manší farmičku na Veat. Je to Veat? Je to Veat? Nebo to není Veat? Ale jsem taky dlouho nehrál. Veat, ano, na Veat. Protože melouny a tchýně máme. Takže zbývá vít. A ten bude tady, tam je to naznačený. A naproti potom asi tam vedle té farmy na... Ne farmy, podle toho... parku, lesozvířecího parku, potom udělám sice moc nepotřebnou, ale budou tam ty brambory a mrkve. Takže já začnu prvně tady. Tady kopu, jak vidíte, jak blázen. Už mi to moc neschází, tady jsem potom postupně vždycky uporoval lešení, jak jsem potřeboval, tam ještě zůstaly zbytky, tady to potom musím dát pryč. A nevím proč, ale co mám jako Optifine, sice to běží perfektně ta hra, ale některé listy, já vím, že není teda dodělaný, ale třeba si všimněte, že tady ta bříza, ten birč je průhledný a tohle je prostě neprůhledný, ačkoliv mám na grafice prostě zapnuto fancy. A to je, to s tím nemá nic společného, ale to vidíte grafika fancy a i když dám fast, tak tohle prostě pořád je průhledný a tohle to není. Netuším, co s tím, jediný, co šlo, co fungovalo je, že když jsem dal pryč ten Lithos, co má ten techčepek a dal jsem tam Faithful, tak ten průhledný prostě je a tohle to není, no. Netuším. Takže, budeme pokračovat dál. Tohle je jedna věc. Já jsem nakonec se rozhodl, že nebudu dělat kupuly, protože to by bylo šílený množství skla. A lítat tady a těžit všude možně ten písek, jako to, aby asi nemělo smysl. Takže jsem se nakonec rozhodl, že budu kopírovat jakoby ten vršek toho dna. To se může kouknout nahoru. A že to nebude jenom taková placka ze skla, ale že to bude prostě to, tento, já takhle výjdu, takhle, abych neukázal, co ještě potom chci ukázat. Takže to bude takhle kopírovat ten povrch a bude to taky nepravidelný a tady krásně vidíte dolů pohled na moje království, na moje kravičky, červený, ovečky a lešení a sklo. Já potom ještě samozřejmě musím mít těžit jako blázen, protože toho skla ještě potřebuji dost. Sice mám dole ještě asi 2,5 staku, ale to mi nebude nějak stačit, protože tady toho skla bude ještě hodně. To vlastně není ani polovina toho, co tady je, už jsem pár staků padlo. Tak a další věc, kterou jsem chtěl ukázat, moment, kam to běžím, tam, je toto. Protože už mě nebavilo tady pořád čelit odporným útokům gardiánů, už mi to prostě nebavilo, mám na kontě pár zářezů, tady jsou, vidíte, že už mám celý 3 prismaríny krystaly, protože nepadají, takže mám jenom 3, tu těch už mám 39 a rybiček 10 a tohle to prostě nepadá, abych si mohl udělat aspoň tu siglanternu, nechci brát tam od cestí lodě. Ale ještě než ukážu ten zbytek, tu druhou část, tak já si chci udělat ještě jeden krumpáč, protože mám 30. level. Tak si ho enchantíme, budu se modlit, že padne něco aspoň trochu normálního, protože to kopání tady je fakt dost a tenhle ten už jsem jednou opravoval a už je zase na půlce, takže já nebudu riskovat to, že se budu koukat potom někam jinam na nějaký rybička a nevšimnu se, že mi končí krumpáč. Takže si pro jistotu udělám jeden do zásoby a předpokládám, že padne tak maximálně efficiency 3, protože já fakt na to mám štěstí na ty kravinky. A no tak fajn, efficiency 4 a breaking 3, super. Sice nemá ani Fortuna, ani Silk Touch, ale na kopání je to dobrá věc. Já se potom kouknu, nemám tady ještě něco. Tak já vlastně s tím můžu opravit ten Silk Touch, ale to bude jednodušší tam naházet potom nějaký levely do kovadliny. I když na druhou stranu zase vám má jenom Efi, no. Že bych to spojil s tím Unbreakingem a udělal z toho Efi 5. Jo, to uděláme, udělám to rovnou, protože to je vlastně cestou té druhé části, kterou chci ukázat. Já jsem zrovna, kde mi rupne kovadlina, takže ten dáme spravit a uděláme z toho
Proč jenom F4? To zkusím v obráceně. No, F4 Unbreaking Steel Touch, no tak to prostě nechápu. Je jedno. Každopádně máme náhradní krumpáč se Steel Touchem. A teď se vrátím tady k tomu. Samozřejmě, jak jsem říkal, tam vzadu je prasklina a už mě prostě nebavilo to furt přebíhávat a čelit útokům Guardiánů, tak jsem si tady postavil můstek. Velice geniálně architektonicky postavený můstek. Je to, vypadá to prostě skvěle. Já jsem na sebe hrdej. Za tolik let hraní Minecraftu jsem dokázal tohle. No a tady je bezvodní svět. Pod vodou tu není žádná voda. Je to fakt jenom sklo, ze dřeva prostě, ze dřeva, ze skla, aby se nepršelo. No tak to pršet 100% nebude, ale by se netekla voda. Použil jsem sem redstoneový lampy, které pod nimi jsou potom, někde jsou torčky, kde to šlo. A tam, kde to nešlo, kde by to bylo vidět v tom mostě, tak jsem tam dal redstone bloky a zakryl jsem to nějaký materiál, mi to nebylo vidět. Takže to vedeš dozadu. Tadyhle jsem hodil nějaký, jsem si pohrál s nějakým velice zajímavým designem listí. Svoje oblíbený páčkový držáky na lampy. Tady to potom pokračuje, zase nechal skleněnou podlahu, tady je jakoby další můstek. Nebo můstek, no tunýle, který je mezi těma kopcema. A tady jsem akorát dal schody, abych mohl vždycky, abych nemusel furt skákat, abych to rovnou proběh, ale ještě nevím popravdě, jestli tady budu dodělávat nějakou cestu dolů, nějaký schod, protože tam vzadu mám rangemine, že jo. Když už tam byly ty spawnery a byla tam ta praskina, tak jsem se rozhodl, že si tam udělám rangemine. Takže nevím, jestli ještě tam budu dělat nějaký schod dolů, ale asi určitě, no, protože jako plavat furt nahoru, tady to vodou, to je na půl dne, že jo. Takže takhle to vypadá potom zvenku, ten pidí tunýleček, takový divný dressing, úplně o ničem, ale to už je úplně jedno, takže já se vrátím zpátky, než mi dojde vzduch. Šup, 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 a vrátíme se k tomu, co nás čeká v dnešním díle. A tady vlastně se potom takhle ty půdu vždycky nahoru, aby to nebylo takový divně. Vypadá to líp, no, někde je vidět, někde není, možná, že to vždycky odkopu, a to už je jedno. Mělo by to být teoreticky i světlo, myslím, že někde pod devítku to tady asi nejde. Protože samozřejmě, když jsem to začal stavět, takže jo, je krásně vidět, tak mě to nenapadlo a sotva jsem se otočil, tak už za mnou byly dva creeperové, který jsem naštěstí tady vylečil svým lootingem, takže si dali pokoj. Moc dlouho nevydrželi, pánové. Je to takový, prostě ne. Tady dáme páčky dolů. A tě jdeme dolů, pořád tady nestoupá naše loď. A vrátíme se k tomu, co potřebuje. Já jsem si tady předkopal, no já jsem tady začal kopat dát ty chodby, ale tady potom už jsem se vykopal ven, takže tady bude skleněná střecha, tady ne. Rychlá lopata. Tady potom ještě nevím, co udělám, jestli tam protáhnu ten, co nemám. To, co diorit, myslím, že to je, ne? Andezit je šedivý, diorit je světlej, tak to tam potom protáhnu, anebo udělám nějakou kamenou nebo něco takového, prostě dezinkovou záležitost. A další věc je tady jsem si zase udělal tohle propojení toho světla. Tady potom to pokračuje taky dál. A vypadá to, že možná, že asi tady se spíš vyprdnují tím směrem, protože fuj, jsem si myslel, že tam je creeper. No konec konců, co by to dělal, že na tom se asi nespavne. Světla je tam dost a tady jsou půl bloky. A že to tam asi jenom zatočím ve stejném stylu jako tady. Akorát tohle bude delší, to nebude na těch pět bloků, že tam je to víc. To máte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takže to tam asi otoče zpátky. Tady by teda na té levé straně byla ta farmička na ty brambory a ty mrkve. A zbytek by asi šel tam tím směrem, protože ještě toho zbývá relativně dost. Že jo, máme postavit ještě ten památník. Památník sochu, nebo co to na kaši chtěl v úkolech. Bude tam ta funkční vesnice, což bude taky radost. A ještě něco se tam bude stavět? Já se kouknu fajn do těch úkolů, co tam bylo ještě něco velikýho. Strom, jeden udělal postel obilnou farmu, no tak to mě teďko čeká. Získat celý set iron máme, najít jakýkoliv spawner, najít lávu. Všechno máme v vesnici. Vědre postavit oltář, to je ta druhá místnost a proto, jo, tak to budou vlastně už jenom dvě místnosti. Protože farmy budou, abych neumřela hlady.
bude místnost na stromy a zvířata. Mimochodem, já jsem koukal do té truhly těch vajíc a asi budu muset vypadat to, že ještě něco hledat, protože máme ovci, prase, kuře, houbovou krávu, normální krávu, vlka, ocelota a koně. A já teďko nevím teda na kaši, jestli do těch zvířat počítáš i toho. Dankýho, no, jak se to jmenuje? Ty bláho, já jsem osel. Jo, osel. Osel. Nebo ne. Takže já budu muset hledat ještě, jestli tu nejsou někdy další truhly. A pak tu vlastně chybí zajíc, který je v 1.8 novinkou, takže to tu taky nemáme. A to by asi mělo být všechno, ne? Že skvědi jsou venku, gardiáni to jsou taky. Takže nevím, no. Buď budu se ještě hrát, anebo ten osel se do toho nepočítá, protože přece jenom, že jo, to šance na to, že ten osel tam někde bude daleko menší. Ale já už to nebudu zdržovat, já se vrátím zpátky tady k tomu item frámu. Naberu si mat, já budu potřebovat normální dřevo. Nerozděluj to. Hm, jsem měl dva taky? Hm. Budu potřebovat půl bloky. Jednu okopávačku, tu si vemu radši normální, co potom ještě budu potřebovat? Budu potřebovat ten světlej, diorit, ano. Budu potřebovat i tebe. A to by čistě teoreticky mohlo stačit, tročky nějaký mám, ale to je málo. Už mi taky dochází, tlačítka nepotřebuju, teď jsem si vyrobil zbytečně moc. Výrobky ze železa, elektriku tu nikdy nemám, co? Tak. Do výrobku ze železa jenom výrobek ze dřeva a kamene. Vynikající. Jinak Péti, jestli tohleto sleduješ, už mám 9 tabliček, ale bohužel, protože jsem trotl, tak jsem si vyrobil samozřejmě z klasických nugetů, jenomže samozřejmě enchantovaný je z gold bloku, že jo. Takže než mi to došlo, tak jsem spotřeboval všechno a už na to nemám, takže budu muset hodně hlodat a kopat. Já si tadyhle sežeru ten flash. Když už ho mám, tak aspoň k něčemu bude, tadyhle to vyházím, ten zbytek. Nechci. Jo, ještě se vrátíme do Netheru, já vám tam ukážu tu místnostku, tu jednu chodbičku, co jsem dělal, co jsem dodělal teda, co jsem dával na Facebook, abyste ji viděli živě, abyste ji viděli live. Tady se ji nezměnilo, to jsem ještě nedělal, tady mi střílel gaz, takže tady mám přírodní oheň, uměle vytvořen, a tady je také ta sestička, no, je to takový jinačí. Tadyhle jsem na dveře, protože těch není nikdy dost. Takže si můžu krásně otvírat dveře a nic s tím neprojde. Jo, můžu větrat. Abych sem ten krásný oxid siřičitý, co tady všude je v tom nedru je. Tak aby jsem mohl, abych byl na tom zdravě. Tady jsem pověsil takhle glowstony, no a tady jsem nějakou spěru. A možná, že s tímhletím stylem udělám všechny ty tři chodby do těch stran. A vlastně pevnost máme, to je tamtím směrem. Takže tam potom budu muset chodit s lootingem na ty hlavy, vždycky se zabije, abych se vrátil zpátky, takže tam žádnou cestu dělat nebudu. A co se týká kvarce na ten můj projekt od toho Nakašiho, tak ten si můžu nalovit kdykoliv, kdekoliv. Proč se tady vždycky bouchne, tyjo, chudák Michael. Tam bude mít omlácený nohy. Takže po zbytečným hodinovém kecání se vrátíme k tomu, co nás čeká, a to je tady. Tady jsem si vykopal další místnost, je tu opět ten samý vstup jako tam. Akorát to není takhle, ale jsou tady takhle ty rozsvícený tchýně a tady vevnitř bude teda ta farmička, já jsem si tady naznačil design toho, jak to chci mít. Tady bohužel musí být dýně, protože to už navazuje na tu druhou stranu té farmy, co je tam, a my budeme pokračovat zde. Tady si připravím tohle a tady to vlastně bude takhle. A moment, já to potom vykopu, jo, já to vykopu potom. Že tady vlastně bude po okraji voda, aby mi to zavlažovalo, a tady vyprostředku takhle bude cestička a budou tady takhle nějaký ty dvě políčka 5x5 nebo 6x5 nebo kolik to tady vychází. Nebudu dělat žádnou automatiku, mě to přijde úplně zbytečný, protože jídla je dost. Jsou tady zvířata, jsou tu melouny, sice jsou pomalý, ale jsou. A nějaký ten vít už tam mám taky. Tak.
A teďko si musím jaksi vzpomenout, jak jsem to tady měl udělaný. Co znamená, že já jsem si nevzal schody. Ne, zase běžet zpátky. Tak si vezmu ještě schody, le schody. No, tady tu zrovna moc nemám, ale ona naštěstí moc potřeba nebude. Tak běžíme, skákej, dělej, šupy to přesto, nezdržu si, co bych dal sem. Když tam dám půl blok, bude to vypadat divně. Nebude. Ne, okáže se praštím do svý makovice. Tak. Schod a schod. Tady bude dřevo. Který by vlastně mělo pokračovat tady a tady, že jo. Tady by měly být taky dvě. Tím pádem bude tady schod a tady schod. Že? Pak je blok. Tady bude schod. No ale obráceně, chlapče. Obráceně. Musí být tak. Nebyl tak nahoru? A teď bych měl být ve prostředku tam. Jo. To znamená, že tady bude blok, tady bude blok, tady bude blok, tady bude ještě jeden schod a teďko jsem to asi pokačkal, co? Teď jsem to asi pokačkal, nepokačkal, tady bude jeden, dva, ne, to jsem pokakal. Nebo tam má čtyři, tři? Aha, tady jsou dvě a tady jsou tři, no. No je to tak, nechám to už jedno. Tady to prostě bude takhle vysázený celý tím ledihlitem. Tady bude takhle dřevěný strop. Tady bude rámeček. A to dělám blbost, co tam to nebude vidět. Tady to takhle obložím. Tady teda už bude ten diorit. Tady bude taky, tady bude a tady bude. A pak by to mělo být ještě takhle. Tady by to mělo být taky tak. Aha. To mám úplně blbě. Co mi tu nesedí? Tady je prostředek. Aha, už to vidím, já to mám celý posunutý. Takže pryč. Ne, tebe jsem to možná, nebo ne, já to radši posunul. Co znamená, že schod je tady. Pojď pryč, ty taky pojď pryč. Tady je schod, pak je schod tady. Pryč, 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 pryč. Čup, čup, čup. A měl by být teďko přesně naproti schodu, přesně tak. Takže tady a tady, tady a tady. Tady takhle jsou ty prkénka. A tohle to vlastně musí taky pryč. Tak teď je to takhle. Tím pádem by tady měly být jako tři. A tady už mi to... Tady už mi to tím pádem teďko sedí. Ale tady mám taky, že? Tady mám taky ty dvě. Takže tady zase stavím blbosti. A měl bych mít tady v podstatě jednu, dvě, dvě, dvě. A tady to budu mít ale jinak. Tady to vlastně udělat nejde, protože tady mám tu cestu. A jo. Takže když to vemu takhle, tak tady je vlastně prostředek. Ono je to vlastně jedno. Takže... Tady v tom místě jsou schody. Se kéryčkou, tak tady bude tohle a tohle, ale mám tykon dojem, já to tam přece vykopnout nemůžu. Já to tady vykopnout nemůžu, protože jo, já to musím posunout, tak no jasně, krumpáčem dřevo moc nevykopeš. Tak tady to musí být ještě takhle. Že já tam nemůžu ven kvůli tomu, že tam mám tu cestu. Až tady to je. Ne, to prostě blbě. Tady když budu mít ten prostředek. Hmm.
Japa, to je to možný toto. Tady bych němi sonda nemůžu, no, protože to je jasný, tam monty. Tady monty tyhle ty. A to bych z toho vylez. Každopádně já tady potřebuju dát místo té země, což je tady. Zem! Nedá se nic dělat. Tam potřebuji dát ten granit. Tady a tady bude schod. No, to je jedno, tak to prostě udělám takhle. Pojď. Ale to bude takhle, teď je to jedno, aspoň to nebude stejně jak na druhé straně. Tady každopádně bude taky. Na to nasázíme samozřejmě torčku, že jo, když už tak, aby to bylo zajímavý, a až potom budou nějaký jiný normální světla, tak torčky půjdou pryč. A nebo je to úplně nechám, to už je jedno. Tak. To je jedna věc. Teďko to musím vysázet tady. No moment. Já se tam budu muset ale vyškrábnout ven. Protože já jsem potřebuji dát tu dýni, jenomže když ji sem dám, tak jsem zase nezalezu. Nevadí, takže to uděláme takhle. Pod sem dřevo. No, samozřejmě, dýni jsem si nevzal. Aspoň to tady budu zavlažený, budu moct sázet v klidu. Tak, máme nějakou osvětlenou. Ne? Jak ne? No fakt, že ne? No, tak holci jednu uděláme. To zase ty, než vždycky vzpomenu, co patří nahoru, co patří dolů. Já bych řekl, že dolů patří světlo. Tleskám, mojí kle, tleskám, jsi dobrý, pamatuješ si to. Tak, zpátky. No, tady se vyplaveme. A tady musí být ta dýně, protože ji chci takhle, aby koukala stejně jako tam byl ta. Tak, ještě ale mám ten písek, mám. Já ho tam zasázím zpátky. Ať to tam... Ať to tam... A teď sem dám to, tady vlastně je schod, takže tam může být taky písek. Tak a nad ní dám tu zem. Ať to tam není vidět z druhé strany. Chci se tam koukat asi nebudu, ale že jo, detail je detail. Tady bude schod. Tady tím pádem má být to prkno. Aha, tady ještě je ten diorit. Tady teďko. Ať to tam nestihnu určitě dát. A, dobrý. Ještě tady. Ne. Ne. Tak. Jo, torčky mi zbyly, to super. Takže ještě dvě. Šup. Šup. Jak bude to vlastně se světlem? 10, 9 a bla bla bla, 11. Vypadá to, že světlo tady bude dost. To by se stejně teoreticky spawnout neměli, protože to bude, tady byla někde osmička okopaný a tak snad to bude v pohodě, no. Tak, tadyhle vysázíme tím dioritem ten zbytek. Ať je tam udělán nějaký ten dressing. A teď momentálně zbývá strop. Já to udělám úplně jednoduše. Udělám takový ten kazetový strop. S tím, že tady, kde jsou takhle ty, vypni to, ty schody, tak tady to bude takhle nižší. Tady to bude takhle. A tady to bude takhle, ale tady tím pádem mi to nebude korespondovat, takže tady ten strop bude jiný. No. Je to takový. Bude to sice nesymetrický, ale co se dá dělat? Aspoň nebude takový všude stejný ty strop. Tady prostě jsou tři. S tím nic neudělám. No. Tadyhle to vyplním. Je moment, já jsem chtěl vlastně ještě jet tady odsaď. A to bych to vlastně klidně mohl nechat takhle, že jo? To nemá smysl jakoby propojovat. Takže to vyplním ještě tady. Kdybyste náhodou slyšeli nějaký drčení, vrčení a tak dále, jo, tak to jsou chlapci venku, co dřou na silnici, takže to případně omluvte, protože já jsem už dlouho chtěl něco natočit a dlouho jsem nic nevydal a nerad bych přišel o diváky. Bych to poté neměl pro koho točit. Sice jsem dával informace na Facebook, že tady u nás dělají silnici, takže kvůli kraválu a otřesům a hluku, co to bylo?
Nemůžu dělat, a teda dělat, nemůžu natáčet, abyste s tím počítali. Tak, tohle by bylo, a teďka máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, vynikající, 1, 2, 3, 4, 5, a tady. Takže tady bude voděnka, zde bude voděnka a 1, 2, 3, tam mi zavlaží pouze tohle. Tuž nevadí. Tak to vykopeme tady. A dáme vodu. Dáme vodu sem, vždycky ten druhý od kraje. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Tady bude voda a... Tady to prostě, tady to se mi prostě nelíbí, no. Tam je to 2-2 a tady je to... 2-2 taky, no. Prostě je to na prd, no. Bych musel tu cestu zrušit a to se mi nechce. A tady teda vodu hodím, aha, pod ten schod. Tam byla ledňůrka, tady taky. Tak já si dojdu pro kalíšky, mám půl bloky, nemám. Já si dojdu pro kalíšky, kam poběžím, aha. Že tu přestávám taky orientovat. A máme dva vynikající, takže dva. Dva kalíšky, rovnou si vemu ty sídy sebou, když už, ať to mám zasázený. Ať furt nelítám tam a zpátky jako odsásek. Tak. Děláme tady nekonečňák. Ať ho tady máme. Tak. A mohl bych to hodit ještě tam. Tak. Tady si naberu opět kalíšky s vodou. Já jsem si neznal ty půl bloky. Ne. Tak. Sem vodu. A sem vodu naplnit. A sem vodu a sem vodu. Tak, tady to ucpu. Ať mi to tady nevytýká furt. Tak a... Ještě se vrátím teda pro ty hubbloky a já se na ně vyprdnu, já tam udělám dřevo. Je to jedno. Nemusí tam být stonový. Tady uděláme stonový hubbloky, ať tam můžu krásně chodit a běhat. Aspoň se to na druhou napojí na ten schod a... Teď to tady zvořu. Zvoráme si to tady spolu. Ne, díky, já si to tady zvorám sám. Tak. Jen to pěkně všechno zvorám. No. Tebe pryč. Tebe tu nechci mít, tam by nic nerostlo. Sice tam bude vidět ta voda. A je ta jedno. Tak a mělo by to být čistě teoreticky všechno zavlažený. No. Vynikající. Tak já to zasázím. Ať mám udělanou farmičku na vhead. Tím pádem bude na obilí další splněný úkol. Tak bych teoreticky klidně ten strop mohl udělat nižší, abych tu neskákal, ale to je jedno. Necháme ho tak, já sem stejně chodit nebudu, protože radši budu jíst maso. Páčce, masožravec od přírody, nejsem vegoš. Bez urážky, to je jenom informace o mně. Tak, teda, farmička je hotová. Světla by to mělo být dost, nic mi nevyskočilo. Na rozdíl od té mrkvy na začátku, takže by to mělo být v pohodě. Co pak bych mohl sníst? No, nic, já se nemám nic sebou na jezení, tragédie. Tak, tím pádem je hotovo. I podle toho vlastně nahrávám. Nahrávám to 28 minut, no já myslím, že naprosto ideální čas. Představil jsem novinky toho, co mě čeká tady, takže já to tady potom asi tady udělám prostě v okružní jízdu. Tak já se omlouvám, slyšel jste určitě telefon, já ten konec už nebudu stříhat, nechám to tam bejt. Byste věděli, že mám taky normální život. Byl jsem informován, že mám pustit topení. Že si mám vzít sirky, dřevo a jí to prostě podpálit. Takže tak. Ano, když prostě říkám tohle to spojím, takže tak, to je strašný. Tak tady nám to krásně roste. A já se vrátím k tomu, co jsem vlastně říkal. Jo, že to tady asi jenom otočím, udělám tady prostě skleněný strop a budu asi radši pokračovat na druhé straně s tím zbytkem. Už tam vlastně stejně nezbývá nic jiného než ty dvě místnosti. Jeden pro to Nakašiho pomníček a pro tu vesnici. Tam to bude taky zajímavý, no. To bude asi vykupat se až nahoru kvůli světlu, aby tam farmařík mohl farmařit. Takže jo, takže já si tady vrátím tento seed. Tady se vemu polívku, tu jsem dlouho neměl. Rovnou se půjdu nakrmit.
Rovnou půjdu podojit kravičku. No, pojď sem, pojď sem. Andeš, ještě jednu. Tak, a rovnou to naplň. Tak. A já tady mezi krávama asi skončím. Takže já vám děkuji za shrnutí, doufám, že se vám to líbilo. A vlastně dneska je pátek, tudíž my se uvidíme v neděli při tom alienovském livestreamu. Já doufám, že to vyjde. Že to tam rozchodíme, že nějaký diváci přijdou. A že se dostaneme co nedá, protože bude cca o 2 hodin. A já nevím, jak dlouho budeme streamovat, hodinu minimálně. Možná 2. Uvidím, jak mi to bude bavit, jak bude tady okolo taky čas a jak bude o to zájem. Takže to jsou informace k tomu nedělnímu livestreamu. Veškeré informace jsou na mém Facebooku, takže se na ně koukněte, bude v popisku videa. Tam je, kdy to cca začne, je tam krásný obrázek, který jsem si vyhrál. A je tam zároveň i odkaz na můj hitbox na hitboxu. Nečekaně. Takže jo, takže končíme tohle video, já vám ještě jednou děkuju za shlednutí, mějte se hezky a v neděli ahoj.